Ahoj, já jsem Pavel Gabzdel a vítám vás v mé lunární dílně, ve které rozebíráme měsíc do posledního kamene. Dnes si něco řekneme o tom, proč by vědci měli náš měsíc doslova velebit. Slychám to od svých kolegů poměrně často. Ach jo, zase svítí ten měsíc. Zase nám narušuje pozorování. Vždyť ani není pro vědu ničím prospěšný. Omyl, vážení přátelé. Nebýt měsíce, víme toho o fungování vesmíru a vlastně o celé fyzice mnohem méně než dnes. Nevěříte? Podívejte se na toto video. Co byl asi nejdůležitější nástroj pro přežití pro naše dávné předky? Hrot kopí? Oheň? A co třeba kalendář? Ale ne ten na zdi, který známe dnes. Ten úplně první kalendář totiž visel na obloze. Ano, měsíc. Měřit a předvídat čas bylo pro lovce sběrače zásadní. Museli vědět, kdy se vrátí migrující zvěř, nebo kdy přijde zima. A k tomu potřebovali něco spolehlivého. Měsíc se tak stal se svými pravidelnými a nepřehlédnutelnými fázemi prvním plánovacím kalendářem. Archeologické nálezy dokazují, že sledování měsíce začalo překvapivě brzy. Už zhruba před 30 tisíci lety totiž naši předci systematicky zaznamenávali měsíční cykly. Důkazem je kost, objevená v jeskyni na území dnešní Francie. Rytiny na kosti, které byly dříve považovány jen za lovecké soupisy, byly totiž identifikovány jako záznamy, kde každý zářez odpovídal jednomu dni v lunárním cyklu. Měsíc nás tedy naučil organizovat realitu pomocí čísel. Že měl měsíc na naše vnímání času obrovský vliv, dokazuje i náš jazyk. Slovo měsíc má totiž kořen v sanskrtském mas, tedy míra. Tím ale otisk měsíce v kalendáři nekončí. Lunace je doba, za kterou měsíc vystřídá všechny své fáze od novů přes první čtvrt, úplněk, poslední čtvrt až zase do novu. Tato perioda trvá přibližně 29,5 dne a 12 takových cyklů pak tvoří lunární rok o délce přibližně 354 dní. Není divu, že pojmenování 12 kalendářního roku a našeho vesmírného souputníka se v některých jazycích podobá. Například v angličtině moon a month, v němčině mont a monat, nebo v turečtině, kde je výraz aj, stejný jak pro měsíc na oboze, tak pro ten v kalendáři. Podobně jako v českém jazyce. Díky měsíčním fázím tedy vznikl lunární kalendář. Jednou z prvních velkých kultur, která jej využívala, byly Sumerové. Ti už kolem roku 3000 před naším letopočtem měli kalendář, který dělil rok na 30-denní měsíce. Nejznámějším současným příkladem lunárního kalendáře je islámský kalendář, který má 12 měsíců a rok o délce 354 nebo 355 dní. Což je skoro o 11 dní méně, než má náš běžně používaný rok. Právě tato nesrovnalost způsobuje, že se muslimské svátky, včetně Ramadánu, neustále posouvají naším rokem. Stačí rozumět geometrii a matematice a můžete dát měsíci i vzdálenostem nejbližších vesmírných těles tu správnou míru. Právě o to se pokusil Aristarchos ze Samu, který už ve 3. století před naším letopočtem odhadl velikost Země, změřil vzdálenost k měsíci a dokonce se snažil spočítat, jak daleko je od nás Slunce. Jeho metoda byla geniálně jednoduchá, ale nesmírně náročná. Při měsíčním zatmění si totiž Aristarchos všiml, že Země vrhá stín zhruba 3x větší, než je průměr měsíce. Z toho odvodil, že naše planeta je jen o něco málo větší, než ve skutečnosti víme dnes. A pak pomocí geometrie a trigonometrie spočítal vzdálenost měsíce od Země. Vyšlo mu 70 zemských poloměrů, moderní hodnota je přitom 60. Skutečnost, že Země je zhruba 3,5x větší než Měsíc a že Měsíc je blíže k Zemi než Slunce, je tedy známa již od prehistorických dob.
bez použití dalekohledu, ale za použití logiky a matematiky. Měsíc sehrál důležitou roli i v jedné z největších revolucí našeho chápání vesmíru. Po tisíce let jsme věřili, že Země je středem všeho, nehybným, privilegovaným bodem, kolem kterého obíhá Slunce, Měsíc i všechny planety. Tato představa, známá jako geocentrismus, byla pevně zakořeněná v náboženství, filozofii i vědě. A pak, v 16. století, přišel polský astronom Mikuláš Koperník a všechno změnil. Koperník strávil desítky let pozorováním a matematickými výpočty, aby dospěl k šokujícímu závěru. Celý ten složitý systém se stane mnohem elegantnějším, pokud se jeho střed posune. V Koperníkově novém modelu, známém jako heliocentrismus, se středem sluneční soustavy stává Slunce. Země se rázem stala jen další planetou, která obíhá Slunce a navíc se každý den otáčí kolem své osy. Tím Koperník zastavil Slunce a rozpohyboval Zemi. Tato myšlenka byla natolik revoluční, že s ní tehdejší církev prudce nesouhlasila. Byl to totiž útok na samotný řád vesmíru, jak ho tehdy lidé chápali. A jakou roli v tom sehrál Měsíc? V Koperníkově systému byla jedna zajímavá a klíčová výjimka. Zatímco všechny ostatní planety obíhají kolem Slunce, Měsíc si zachovává svůj vztah k Zemi. Neobíhá jen Slunce, ale obíhá především kolem Země. To byl nesporný fakt, který jeho model musel vysvětlit a potvrdit. A Koperník to udělal. Měsíc se stal prvním blízkým důkazem, že Země má svou vlastní oběžnici. Když v roce 1609 namířil italský hvězdář Galileo Galilei svůj dalekohled na Měsíc, začala se psát úplně nová kapitola dějin vědy. Do té doby vládla představa vesmíru, podle které měl být za hranicí Měsíce dokonalý a neměnný svět. A tady dole, v podměsíčním světě, panovala nedokonalost, chaos a zkáza. Měsíc byl v tomto dělení hranicí symbolem nebeské čistoty a měl být dokonale kulatý a hladký. Jenže Galileo tuto iluzi zbořil. Když se zadíval na jeho povrch, uviděl něco úplně jiného – hory, údolí a krátery. Ve svém slavném spisu Hvězdný posel z roku 1610 své kresby poprvé zveřejnil a ukázal světu, že Měsíc není žádná éterická koule, ale skutečná hornatá krajina. Měsíc se tak stal prvním nebeským tělesem, které se podobalo Zemi. Měsíc hrál naprosto zásadní roli i v příběhu jiného génia, Isaaca Newtona. Měsíc totiž posloužil jako klíčový test jeho slavné gravitační teorie. Newton totiž přišel s odvážným tvrzením, že síla, která shodí jablko ze stromu, je ta samá síla, která drží Měsíc na oběžné dráze. A nebyla to jen hezká metafora. Měsíc obíhá ve vzdálenosti asi 60 poloměrů Země. Pokud by platil Newtonův zákon inverzních čtverců, měl by být gravitační zrychlení v této vzdálenosti 3600x slabší než na povrchu Země. A když to Newton přepočítal, vyšlo mu to naprosto přesně. Byl to ohromující důkaz, že nebe a Země se řídí jedním a tím samým gravitačním zákonem. Jenže Měsíc měl i svou zrádnou stránku. Stal se prvním velkým hlavolamem moderní fyziky, takzvaným problémem tří těles. Jeho dráhu totiž neovlivňuje jen Země, ale také silná gravitace Slunce. Newton se pokusil popsat nepravidelnosti v měsíčním pohybu, ale jeho výpočty dávaly hodnotu dvakrát menší, než ukazovala pozorování. Znamenalo to, že se jeho zákon hroutí? Že to celé byla jenom iluze? Až později se ukázalo, že problém nebyl ve fyzice, ale v matematice. Jakmile matematici rozvinuli přesnější metody, záhada zmizela a Newtonův zákon vyšel z celé zkoušky silnější než kdy dřív. Nebýt Měsíce, nezažili bychom na Zemi ani jeden z nejuchvatnějších astronomických jevů – úplné zatmění Slunce.
A právě díky němu se v roce 1919 odehrál další okamžik, který změnil naše chápání vesmíru. 29. května toho roku britský astronom Arthur Eddington sledoval, jak se Slunce na pár minut skrylo za měsíc. Tma odhalila hvězdy v okolí Slunce a jejich světlo se nepatrně ohýbalo vlivem sluneční gravitace. Přesně tak, jak to předpověděl Albert Einstein ve své nové teorii obecné relativity. Byl to přelomový okamžik. Najednou bylo jasné, že gravitace není jen síla mezi hmotnými tělesy, ale že dokáže zakřivovat samotný prostor, čas i dráhu světla. A tady se opět ukazuje zvláštní role našeho měsíce. Jen díky jeho přesné velikosti a vzdálenosti dokáže zakryt Slunce tak dokonale, že se z nebe stane na pár minut přírodní laboratoř. Bez měsíce by tehdy nebylo možné Einsteinovu teorii ověřit a potvrzení by možná přišlo až o desítky let později. Projekt Apollo začal jako politický závod o technologickou prestiž, ale skončil jako jeden z největších úspěchů v historii lidstva. 6 úspěšných přistání a 382 kg měsíčních hornin to všechno proměnilo v měsíc pouhého světla na oboze ve skutečné kamenné těleso, které nám pomohlo blíže pochopit vývoj sluneční soustavy i naší Země. Aby Kennedyho sen o přistání do 10 let vyšel, museli inženýři vymyslet úplně nové způsoby, jak řídit obrovské projekty. Zrodilo se moderní systémové inženýrství a spolu s ním i lavina technologií, která nakonec doputovala až do našich každodenních životů. Od lékařských přístrojů přes nehořlavé materiály pro hasiče až po energeticky úsporné krytiny. A jaký je tedy největší odkaz programu Apollo? No přece pohled zpátky na Zemi. Ikonické fotografie jako východ Země z Apollo 8 a modrá kulička z Apollo 17 nabídly lidstvu poprvé celistvý pohled na planetu z vesmíru. Tyto snímky ukázaly, jak křehká a osamělá je naše Země a jak důležité je chránit její biosféru. Představte si náš měsíc ne jako tichého nočního společníka, ale jako archiváře, který uchovává stopu po největším kataklizmatu mladé sluneční soustavy. Když astronauti z mise Apollo přivezli stovky kilogramů měsíčních hornin, vědci v nich objevili šokující stopu. Většina těch největších otisků po dopadech skutečně obřích těles totiž vznikla na měsíci v jednom krátkém období, zhruba před 3,9 miliardami roků. To znamenalo jediné, sluneční soustava musela zažít opožděnou vlnu ničivého kosmického bombardování. A právě tady vstupuje do hry takzvaný model ZNIS. Podle něj obří planety kdysi obíhaly blíže u sebe a po stovky milionů let se pomalu posouvaly sluneční soustavou. Když se pak Jupiter a Saturn dostali do kritické rezonance, celá soustava se rozkolísala. Miliardy planetek se rozlétly do všech směrů a zasypaly vnitřní planety i měsíc obřími impakty. Měsíční horniny tak dali vědcům nejen důkaz o této zkáze, ale i její přesné časové razítko. Díky němu se model ZNIS mohl stát klíčovým vysvětlením rané historie sluneční soustavy. A i když se dodnes vedou spory o detailech tohoto modelu, jedno je jisté. Bez měsíce bychom o dynamické minulosti našeho kosmického domova věděli mnohem méně. Tak vidíte, díky svým nenahraditelným vlastnostem se měsíc stal jedinečným katalyzátorem mnoha vědeckých objevů. A přitom můj výčet zdaleka nepokryl všechny astronomické objevy, které s měsícem souvisejí. Ostatně napadají vás samotné nějaké přínosy existence našeho měsíce? Napište mi to do komentářů, budu rád za vaše postřehy. Já vám děkuji, že jste se dívali a těším se na vás při dalším pokračování Lunární dílny. Ahoj. A na závěr mám pro vás jako obvykle jeden termín.
pozdní těžké bombardování. Takto označujeme hypotetické období v rané historii sluneční soustavy, ke kterému došlo zhruba před 4 miliardami roků, během něhož vnitřní planety, čili Merkur, Venuše, Země a Mars, zažili výrazně zvýšený počet dopadů velkého množství planetek a komet.